Hádej, hádej, hádači, jakou otázku ti dám? Hádej, hádej, hádači, na koho se ptám? Hádej, hádej, hádači, jakou otázku ti dám? Hádej, hádej, hádači, na koho se ptám? Jako v kině mě naučil on. Poprvé jsem se s ním potkal při marný snaze porazit strach na skokanský můzku. Pamatuju si zvuk onoho léta, kdy se přemnožili včely. Muselo jich být na miliony. Stál jsem na té vibrující fošně, trčící 5 metrů nad modrou hladinou a věděl, že nedokážu udělat ten zatracený krok, protože neumím plavat. Bylo mi jenom 10. Křičeli na mě kamarádi, nadnášející se nad hladinou daleko od břehu. A tak jsem se začal modlit. Ale mé prosby vyslyšel někdo úplně jiný. Anděličko, můj strážničku, opatruj mi mou dušičku. Anděličko, můj strážničku, opatruj mi mou dušičku. A tehdy se objevil na protější straně duny. Ten druhý ve mně, zamítavě kroutící hlavou. A já slyšel jeho slova. Jestli skočíš, nikdo z nich ti ruku nepodá. A na samém sklonku onoho dne, kdy se mnou všichni opovrhovali pro moji zbabělost, jsem začal s učením, jak se dívat skrz oči na plátna kin, co nosí lidé ve svých hlavách. Ta představení, která se tam odehrávají, jsou tak děsivá a strašlivá, že pokaždé, když je spatřím, padnu na kolena a prosím Boha. Pane, neusni, ať ty druzí v nich nevkročí na tento svět. Milostivý Bože, slituj se nad těmi, kteří se nechávají unášet před svou vlastní existence, bez tvé přítomnosti, či bez jakékoliv nadpozemské milosti. Odpust nám, že jediné, čeho se opravdu bojíme, je primitivní strach z fyzické bolesti. I když se ostatní modlili do chrámových lodí a kostelních věží, já stále slyšel jeho hlas. Už 1000 let se modlíte, ale ke komu? To já jsem tvůj Bůh, ten druhý v tobě. A pouze spolu můžeme být nesmrtelní, protože i ta nejhlubší temnota má svůj stín. Každý z nás v sobě nosíme tajemství, o kterém nemáme ani zdání. Tajemství ukrývající se v temných zákoutích naší vlastní mysli. A tak tomu mělo být. Mělo tomu být, než přijde soudný den. Ten den, kdy ti druzí v nás vkročí na tento svět.